Takže my vás vítáme u nového podcastu, který jsme si připravili tady pro vás a je to podcast Na stromě, náš originální název a nápad, doufám teda. Teď jsme tady třeba 1,5 hodiny seděli, setapovali přístřešek, přišla bouřka, špatný počasí. Teď, jak jsme to setapovali, tak přestalo jít. Takže uvidíme. Yes, máme tady připravený ten přístřešek na to, kdyby náhodou začalo pršet, což možná právě teď se stane. Jezdí tady i auta kolem nás za náma, je tady cesta. Ještě vám řekneme něco k tomu, jak tohle vznikalo. Štěpán má nápady zajímavý a jeden z nich byl podcast Na stromě. A řekli jsme si, máme volný víkend, tak proč neudělat nějakou blbost? A jsme tady. Přesně tak, takhle vznikl náš nápad. Přišli jsme semka, nebo Ondra tady byl dřív, na našeho místo. Začali jsme setupovat hamaky, potom jsme si dali přístřešek vlastně nahoru. Pak začalo hodně lít a foukat. Přístřešek se nám bořil, takže jsme si ho přesunuli teďka níž a teďka už bychom měli mít celkem safe place. No a teď si dáme čajíček a začneme náš podcastíček. Tak jo. Máme tady čajík, něco na styl Nepálu asi. Není tam název, takže nevím úplně. Mluvneme se k tématu našeho podcastu dnešního, což je Lezení na stromy, jako naše hobby a zábava. Velmi velká část našeho života vlastně tvoří toto hobby. Takže si myslím, že máme k tomu co říct. Snad máme dobré otázky, které určitě nevymyslelo ChatGPT. Přesně tak. Zeptali jsme se chata. Ne, neptali jsme se chata. Takže můžeme se na to pustit. Kdy jsme vlastně s lezením na stromy začali? Pamatuješ si to, Ondra? Do té doby, když jsem se potkal se Štěpánem a nechtěl Štěpán z toho dělat videa, tak jsem to nebral jako sport. Prostě jsem šel ven, šel si hrát, tak jsem začal jít na stromy. Jako to dělal asi většina lidí. A jak jsem potkal Štěpána, tak jsme začali líst pro zábavu s více lidma a to už jsem bral takový víc jako sport. A i s kamerou. To bych bral jako začátek takovýho, ale lezu jako od té doby, co můžu vůbec chodit, tak lezu. Yes. My vlastně máme společně i nějakou fotku, myslím, kde jsme jako na stromě, někde jako i my dva vedle sebe, ještě tam je pár lidí. Tak myslím, že jsme byli na stromě už jako mnohem dřív, protože naši rodiče se jakoby znají. Ale potom, teda za mě osobně, tak jsem začal lézt na stromě až jak byl covid, protože jsem přestal s tancováním a tak jsem měl hodně času na to dělat víc věcí. A taky jsem byl vlastně doma, takže jsem byl hodně vedle lesa a měl jsem příležitost na to trávit ten čas jinak, než být doma. Nebo právě ve škole a tak. Takže jsem začal lézt na stromy, začal jsem si to natáčet, abych to mohl ukázat svým rodičům, své babičce a tak. A taky, abych třeba si to uchoval pro sebe. A začalo mě to hodně bavit, pak jsem to trošku hypil. A byl jsem zklamaný, když to nemělo views, ale to už je jiná story. A teď už to je mnohem lepší, kdy už se natáčíme prostě jen tak pro zábavu. Přesně jako tenhle podcast, jo. No. Polovina lidí se nedostala ani semka. Jestli se dostali semka, tak dobře ví. Jako true. Ne, počkej, jako myslíš v tom podcastu, jo? Podcastu. Jako jo, asi jo. Vlastně jako je to krutá realita, takže jako souhlasím s tím naprosto. Každopádně už jenom to, že jsme se dostali semka na tohle místo, je celkem cool, protože třeba někteří lidi by si řekli, ty vole, prostě nelezu na ten strom, je to nebezpečné a tak. A chtěl jsem se tě zeptat, protože ty jsi říkal vlastně na začátku, že to bereš jako sport. Tak jestli k tomu máš ještě něco co říct, nebo když to začal brát jako sport, nebo jako vůbec, jestli jako to nějak jako jak to víc myslíš s tím sportem, jakoby? Když jsme začali s tebou, ty jsi to natáčel, ty jsi to bral tak jako sport nebo video, tak to jsem pak jako bral už tak reálněji. Předtím to bylo prostě jenom jako vidím s tom, tak si vlezu na stranu, abych něco viděl. Když jsem byl s někým, tak mě to dokázalo hypnout na to, že bych sem vylezl výš na větší, zajímavější místa a častěji. Jinak jsem to dělal prostě jen tak příležitostně.
Okay. Takže nevím, neberu to, teďko už to taky neberu jako sport, teďko to dělám pro srandu, ale i tak je to, zábava je hlavní motiv vždycky. Yes. Jako za mě to jako nepovažuji úplně za sport. Asi hlavně z toho důvodu, že bych si nedokázal představit nějaké soutěžení v této disciplíně asi. I když možná by to šlo třeba na nějaký konkrétní strom vylézt co nejrychleji. Ale spíš jsem to vždycky bral jako takové odreagování a nějaké umění prostě. Jakože si lezeš na ten strom, přenášíš tu váhu, pracuješ s tím stromem v té dané chvíli a s těma větvema, které se můžou jako zlomit kdykoliv vlastně. Nebo jako některé, že jo. Ale zase na druhou stranu je to pohyb, takže to vlastně sport jako může být, že jo. Jo. Tak ne jako oficiální sport asi, jak říkáš, ale je to prostě zábavný sport. A dá se to brát jako sport v tom smyslu s pohybem. Yes. V tom smyslu, že se vlastně pohybuje ten člověk a vykonává nějakou práci se svým tělem. Takže když ses nedostal ke mně, nebo když jsme se jako nepotkali, tak si nelezu úplně do výšky. Jako, jo. Tak když jsi vylezl prostě někam, kam to šlo a pak si prostě šel dolů. Jo. Lezl jsem tak jako, že většinou to byly takový ty nejzajímavější stromy, že to nebyla rovnej buk s pár větvema, kde bych se musel vůbec na tu větev postavit, že většinou jsem prostě jenom lezl takový ty košatý, obrovský stromy, jenom do kolečka, nízko. Ani jsem to nelezl na ty výhledy, že prostě jenom pro srandu ještě mladší sourozenci, tak s něma jsem lezl. A prostě jenom ze srandy na tom, co bylo nejlehčí a šlo to. Yes. Takže to byl takový míň tryhard. Tak to já jsem vlastně, jak jsem začal už v tom covidu, tak jsem začínal, i tím možná, že jsem si to točil, tak jsem zkoušel hledat vždycky následující strom pořád trošku level up, jakoby. A hledal jsem zajímavá místa, ale hlavně jsem se díval strašně moc na ty větve, že jsem se vždycky jako přišel dolů a podíval se na ty větve, jak jsou uspořádané a podle toho jsem si řekl, OK, tohle by bylo těžké, to ještě určitě nejde prostě teďka v aktuálních mých schopnostech a sílách. A některé stromy naopak byly jako hodně lehké, ale říkal jsem si, OK, třeba tady je velký dobrý výhled, tak to vylezu prostě a zkusím si to natočit. Takže vlastně to bylo takové, z začátku jsem taky unlockoval ty stromy, takže když jsem viděl nějaký, co je easy, tak jsem ho hned vylez prostě a říkal jsem si nice. Ale vždycky jsem se snažil už asi ze začátku lézt na ty stromy, co nejvíš, co zvládnu, jakoby. Co nejvíš, kde to jako jde to tělo dostat. Když už tam jsou úplně tenké větve, tak to už jo ne. Ale jako furt tam je ten pud sebezáchovy, ale snažil jsem se vždycky vylézt co nejvíš a užít si ten výhled. A i když jsi říkal, že sleduješ na ty stromy a díváš se, jak se po nich, jak vypadají od spoda, jak typuješ ty leze, já prostě vidím strom, vidím třeba 2-3 metry nad sebe, dá se na to začít líst, jo, tak lezu a pak už všechno improvizuju. Yes. Že to, vůbec nepřemýšlím o tom předem, je to jenom dostanu se nahoru, uvidím, kam se dostanu. Je mi to jedno poměrně. Můžeme se dostat vlastně k tomu, jestli máme nějaký proces v hlavě, nebo proces toho lezení na ten strom. Jak si ho najdeme, jak si ho nějak jako připravíme, nebo tak? A co je ten proces jako toho lezení a tak, nebo co? No. Jo. Proces přímo nacházení stromu, většinou to jsou tak, když jsi třeba na nějakém zajímavém místě, co jsme dělali, jako jak ty jsi dělal v Berlíně tak tam v Berlíně park, tak to vypadalo tak, prostě byl jsi na nějakém zajímavém místě a vybral si to bych taky dělal, to je takový něco, co se mě podobá. A na takový, buď podle nějakého zajímavého místa, anebo když už opravdu jdu do lesa a chci na nějaký strom vylézt a není to za účelem jako na puťáku se podívat na to, jak to vypadá, tak si to vyberu prostě jenom podle toho, jak vypadá těch prvních pár metrů nebo tak zběžný pohled nahoru. Pro mě je to většinou náhodný, bo se to takhle kategorizuje. Všechno dělám tak spontánně. Tak u mě to je teda teďka už aktuálně v téhle situaci trošku jiné, že vždycky, když jdu, tak se koukám spíš po těch širších a větších stromech. A když jdu nějakou trasu v lese nebo někde kolem nějakého stromu, který je větší a má hodně větví,
nahoře, jako nějaké prostě velké a tak se vždycky podívám už z dola a představuju si, jaký by byl výhled nahoře. A teďka to spíš vybírám podle toho výhledu vlastně, no. Takže teďka lezu tak hodně pro ten výhled, pro ten vibe na tom stromě. A předtím jsem to vybíral hlavně podle toho skillu. Jak jednoduchý ten strom je, jak těžký je a tak. No, ten výhled je takovej zajímavý motivátor, ale jak mám výhled z pokojíčku lepší než na všech stromech, tak si říká, tak mě to někdy až tak nemotivuje. Okay. Takže tam je potom spíš jako ten proces, jako ten strom, jakože jak vypadá, tak jak je uspůsobený. Je tam, ano, tak opravdu nedokážu říct. Asi spíš ten výhled, než ten proces. Oboje tak na stejno, nevím, jak to říct. Jo. OK, teď se dostávám do fáze 2, což je vlastně samotné to lezení. Jako, nebo teďka jsme vlastně našli ten strom, tak jestli si ho nějak připravujeme dopředu. Když k tomu stromu přijdu, přímo připravovat si strom dopředu v hlavě dá se, když je opravdu těžký, že vidím, že tam je uprostřed stromu je obrovský gap mezi dvěma větvema, tak přemýšlím, jestli nevede z boku nějaká větev, nebo se na to nedá obejít z vedlejšího stromu na to vylézt. Ale když vidím takový nějaký v pořádku strom, na který nevidím žádný velký problém z prvního pohledu, tak prostě jdu. A přímo při tom lezení, to je takovej zvyk, který jsem předal Štěpánovi, lámu všechny suchý větve. to se sem na mě, nevím, poprvé na to podruhé se mnou díval, co to sakra děláš. A příště by začal taky. Jo, to si pamatuju vlastně, jak jsme lezli spolu, Ondra začal lámat ty větve a úplně, co děláš, jak padáš, ne? A on ne, prostě očišťuju od suchých větví a úplně, OK. Tak jsem to začal dělat taky. A ono to je dobré v tom, že potom nemáte tendenci šlapat na tu větev, která je suchá. Je to zvyk, když jsem si zvykl na ty stromy líst kvůli tomu, že tam jsou a někdy tam znova si půjdu znova, hraju si na tom jako děcko, tak prostě tak si to vyčistím. Yes, OK. Tak můj proces je vlastně hodně podobný. Když se podívám na ten strom, tak hledám spíš nějaké body, kde by mě to mohlo zaseknout. Takže hledám nějaké daleké větve od sebe nebo velmi hrubé a tak. A říkám si, jestli to je real tam v té fázi a tak. To je asi všechno. Potom, jako jak to zkusím vylézt, to už nechám asi ve většině případů na tom, jak už potom začnu lézt. Jenom si připravím ten začátek, kam asi dám nohu a tak. A pak už to jde samo. OK, takže jsme tady teďka už trošku po jednom nálevu čaje. A pokračujeme tady v našem procesu zdolávání stromů. Teďka bych se vrhnul na ten výlez těch stromů, jestli máme nějaký, nebo by mě zajímalo spíš, co si říkáš v hlavě, když vylezáš strom. Když začnete lézt, tak ze začátku je to takový, ještě vidím obrovský strom nad sebou a žádný výhled vedle mě, všude samý listy. Lezu výš a dostanu se do takové půlky. Pořád žádný výhled, protože listy všude. A strom začíná být těžký, nebo lehký, podle toho, jaký jste si vybrali. A teďkom dejme tomu, že začíná být těžký, protože se začíná všechno stenčovat. Nikde vedle tebe nejsou žádný další stromy, na který bys se mohl dostat. Nemůžeš použít vedlejší strom, ale všechny ti zabavují výhled. Takže tam jsou i nejsou nejhorší možnosti. A úplně nahoře, pak už nahoře už jsou opravdu větve nejtenčí. A tam je to takový, když uděláš špatný krok, tak jenom se bojíš, když uděláš špatný krok, tak se po té podlomí větev a spadneš, protože většinou to je nějaký Včko. Stojíš na jedné straně Včka, Štěpán, já, a na druhé straně Včka je Štěpán. To je strašně vtipný. Tak tady prostě mluvíš, kámo. A já tady prostě se snažím tu botu narvat na svůj nohu a nejde to vůbec. Tak teďko mají ti, co sledujou i video, zábavnější experience a něco. Kámo, na Spotify to dáme, OK. No, ti, co sledují YouTube video přímo, tak to mají lepší. Že mají takový zajímavější content.
A tam nahoře na stromě, většinou je to rozdělený strom na víc kusů, jakože víc větví, které jsou všechny úplně stejně tenký a na hovno. Takže na jedné je Štěpán, na druhé jsou já a oba je to jedna rozdvojka. A vždycky si říkám, sakra, aby se to hlavně nerozpůlilo, ta rozdvojka. A teď kam bych padal. A říkám si, mám jít ještě o ten kousek výš, nebo už to je opravdu limitní. No většinou to je docela jasný, kde se dá maximálně zastavit, ale někdy si říkám, že to radši skončím dřív, než abych to riskoval. Jak to máš ty přelezení? Tak já začnu většinou, vždycky se dostanu do té fáze, kdy začnu lézt, tak už nepřemýšlím skoro nad ničím, než nad další větví nad sebou. A jedu prostě, kam si dám to tělo a tak. Snažím se hledat i možnosti, které jsou dál od toho kmene. Třeba zapřít se o jiný strom, jinou větev, někde dál a tak. Ale obecně pro mě platí pravidlo drž se u toho kmena. Takže když lezu, tak pro mě je hlavní cesta přímo u toho kmene. A snažit se vždycky zapírat se o ten kmen jakkoliv nohama, záknout se, držet se, hledat nějaké mini spoty na tom třeba a tak, ale držet se u toho kmena. A když se dostanu nahoru, tak tam už to je takové, hledám si místo, kde je ten nejlepší výhled. Někdy to třeba není úplně nahoře, někdy to je i trošku níž, tak tam si třeba chvilku vychilluju. A nebo si vlastně hledám spot, kde si můžu vychillovat. A potom, jak se vychilluju, tak už jdu nahoru a tam se snažím vylézt co nejvíc a tam potom si užít ten výhled. Případně potom zase lézt trošku dolů, kde to je v pohodě, stát chvilku a tam si užít ten výhled a pak jít zase dolů. Ale proces v hlavě je takový, že z začátku to, jak jsem říkal, není skoro nic, to je prostě hledám další větev. Postupem času to je takové, že mám přehled o té výšce, ale nebudí to ve mně žádný jako problém vůči tomu stromu, jako vůči tomu převýšení, že prostě pořád tam vidím ty větve stejně jako dole, což je celkem dobrý skill, že třeba někteří lidi to asi nebudou mít na začátku, že když polezou v nějaké větší výšce, tak už pro ně bude mít ta výška strašně velký vliv a potom a i díky tomu třeba můžou udělat větší chybu pod tím tlakem. Ondro, máš strach, když lezeš ve větší výšce? Nebo vnímáš nějak jinak potom ten strom? Je to takový, že když se dostanu 2, 3, 4 metry, tak to už je tak tam už vím, že nechci dělat žádný pořádný risky, protože už mám pod sebou pár větví, na které bych mohl spadnout nebo na zem. A od té doby už to tak začne být poměrně stejný ta výška. Že už nic se nemění na risku. Spadnu, je to jedno, jestli z 5 nebo z 10 metrů, no, asi to není úplně jedno, ale beru to tak. Ale pak už na tom vrcholku, kde končí i ostatní stromy, tak tam to už se opravdu, není to o tolik horší než na těch 4 metrech, ale je to o trošičku horší. Ale a i tím, že už je tenčí kmen a ne úplně jenom tou výškou. Takže na začátku jsi schopný udělat velký risk a v průběhu už jako ne. Na začátku 1,2 metru nad zemí, kde prostě to skáče i parkour, prostě jsou překážky 2 metry nad zemí. A to je taková známá výška. Není to nic nebezpečného, ale pro dobrý pád. Ale tak většina toho stromu je prostě stejná, že už to neřeším, když se dostanu do nebezpečné výšky, tak už je to všude stejný. A to jsem si taky odemkl, naučil se Štěpánem lezení, protože když jsem nelezl dřív vysoko, tak jsem lezl jenom tam, kde jsem si připadal napůl bezpečnej a teďka už si připadám napůl bezpečnej všude, takže... Yes. Možná bych chtěl víc vysvětlit to práce s tím rizikem, protože pro
nás, když to třeba mluvíme, tak to riziko nemusí mít tak velkou roli, ale to riziko má hodně velkou roli, protože začít si nebo hrát si a riskovat hodně ve výšce je brutální jako problém a je to, už tam prostě hraje o ten život, jo? Takže nikdy bych si nedovolil riskovat jako ve výšce. Nebo takhle. Vždycky se snažím najít si co nejlehčí cestu. OK, to taky není pravda. Vždycky se snažím vyhodnotit to riziko, takhle jsem to chtěl říct, že je mnohem důležitější práce s tím rizikem, než to, že si řekneme, OK, teď jsem zariskoval prostě. Vždycky i když bych řekl, že jsem teďka zariskoval, tak pořád jsem pracoval nějak s tím rizikem. Že jsem si ho našel prostě, OK, teďka tahle větev vypadá, že nebude držet tak perfektně jako tam ta vedle. V tom případě si na tu větev nebudu dávat tak velkou váhu, nebo se zapřu o nějakou jinou větev, nebo o ten kmen. Takže vždycky to riziko se snažím jako řešit a nějak spíš jako hledat možnost, jak to co nejvíc eliminovat, to riziko při tom lezení. A díky tomu mi potom vlastně vyprchá ten strach, že vlastně vím, že nemám to riziko, že spadnu, protože se držím vždycky nějaké větve, která je safe. A riskování ve výšce neprovozuju skoro nikdy. Pokud riskoval jsem, doufám si říct, třeba jenom 3krát v životě, ale to bylo kvůli tomu, že jsem se potřeboval dostat z toho stromu dolů. V tom případě ten risk tam asi je, ale když jdu nahoru, tak nikdy jsem podle mě neriskoval. Je to takový, že když lezete nahoru, tak si říkáte, teďkom opravdu hodnotíte to, co jste dělali a jestli se vám opravdu chce líst nahoru, ale když jdete dolů, tak prostě musíte jít dolů, takže nějak to vyřešit musíte. Ten riskování, Štěpán to bere tak spíš zábavněji to lezení, víc se na něho soustředí, ale já až tak nemusím vybírat těžší cestu. Já jdu všechno, co jde, tak jdu tou nejlepší cestou. Mám to i tak jiné věci. Okay. Snažím se všechno odčízovat, aby to bylo co nejlehčí. A to je takovej mindsetová věc. A i ty stromy prostě. Když to jde udělat lehce, tak proč to dělat těžce? Hledat teda někde dole, kde může vypadat zajímavě výběh na ten strom nebo nějak tak. Ale když ve výšce prostě neriskuju vůbec. Dělám věci, které jsem už hodněkrát dělal a mám v nich zkušenosti. A jistotu? Jo, jistotu většinou. No vlastně jo. Nedělal bych asi muscle up na nějaké náhodné větvi, která nevypadá. Rozhodně. Dělám jistý věci, jistý pohyby, 100krát vyzkoušený. A hlavně se držet. Aspoň jednou končetinou, nejlépe rukou. Aspoň jednou končetinou, jako nohou třeba. Tak jako... No tak asi jako jo, ale... Stojíš na té noze. Jo. Úplně se nedržíš stejným dolů nohou. Ty jsi rozebíral teďka risk management, ne? Na tom stromě. A něco si ještě říkal, vybírání cesty, OK. Tak to u mě, vlastně jsem si vzpomněl, že taky hledám tu nejlehčí cestu, ale co nejvíc zábavně. Takže vlastně pro mě to jako, je pravda, že to není pro mě, jako že si nevyberu tu úplně nejlehčí cestu, ale zkusím si vybrat cestu, kde ten můj core, jako to břicho, se tak pohybuje kolem toho stromu a vlastně se skoro nezastaví. Takže vždycky lezu, chytnu větev, podívám se dál a už lezu, že třeba jsem se naučil to tělo ovládat tak perfektně, že ty nohy pokládám intuitivně i klidně pod sebe, když se nedívám na tu větev. Že mám přehled o těch stromech, je to hodně tím, že lezu tak dlouho, tak když už lezu nahoru, tak se vlastně koukám většiny času pouze nahoru a na nohy se dívám pouze, pokud hrozí nějaké velké riziko, nebo tam je fakt malinká větev. Ale když tam je nějaká tlustější větev, tak prostě lezu a tu nohu tam dám automaticky. A automaticky vím, nebo to tělo najde prostě ten bod, kam si dám tu nohu, jako kam ji položím a jak ji položím. A když ji položím špatně, tak to cítím, přeměním si
a pak mám v tom jistotu. Takže ten pohyb se tak moc efektivnil, že díky tomu dokážu vylézt vlastně vysoké stromy. Je to už plně, musí to být plně automatická věc. Minimálně ty nohy a čím víc toho dokážete zautomatizovat, tím máte větší šanci a větší jistotu ve všem. To slizání a vylízání oboje. Yes. Je taky docela blbost jít na vysoký strom, i když bude hodně easy, na poprvé, když budete lézt, si myslím. Protože když lezete nějaký nízký strom, tak dolezete nahoru, máte nějakou energii a dolezete dolů. A je to v pohodě. Ale když lezete na vysoký strom, tak třeba potom už v nějaké té pozici můžete ztratit nebo si vypítvat tu svoji energii. A pak to bude mnohem náročnější. Ale když už lezete díl jak my, tak to je úplně v pohodě. Nebo jako určitě takhle. Vy si můžete zastavit a vychillovat. To je úplně v pohodě a vlastně naberete energii a pak pokračujete dál. Ale když byste šli fakt třeba po tomhle podcastu hned na strom, tak si dávejte pozor, najděte si spíš nějaký lehčí, nebo klidně 2 lehčí, než jeden nějaký, jako, nebo 2 menší, než nějaký jeden fakt velký. To jako doporučuji za sebe. Ale taky, když už lezete ten velký strom, dávejte si pozor na to, abyste se pořád si jako občas zastavili a koukli se nad sebe, jenom jak vypadá ta situace. Protože se může stát, že půjdete v nějakém speedrunu nahoru a pak najednou zjistíte, že nemáte vůbec žádnou větev a bude tam třeba špatné místo na to vychillovat si. Takže to může být potom pro vás mnohem náročnější. Takže si dávajte vždycky nějaký restík, podívám se nahoru, kouknu si, čeknu si a jdu dál. Tak to děláme my ve většině případů. No. A teď se možná dostaneme už k tomu výhledu nebo procesu nahoře. Jsem si vzpomněl na svoje největší risky nebo svoje největší riskování na stromě jako za celý můj život. Nebo lezeckou kariéru. A potom se chci zeptat tebe, Ondro, ale až to doděláš, protože tam ještě máš práci tam s naším setupem tady, chudák. No, takže první bylo v Berlíně, možná to video vlastně už není na YouTube, ale možná to budu někdy zveřejňovat zase poledové verky všechny. Mám to furt savenuté v klidu. No tak tam v tom Berlíně, tam byla taková situace, kdy jsem stál vlastně na jedné větvi a asi 180 stupňů, nebo na druhé straně, nebo tak jako 98 stupňů asi byla ta větev, takže byla daleko, nebo jako dál od sebe, nebylo to nade mnou, ale byla trošku dál, nebo tak o 10 čísel dál, když jsem se natáhnul na ten strom. Takže jsem vlastně musel pro tu větev skočit, jakoby. A tam jsem hodně přemýšlel o tom, jestli to budu dělat nebo ne. Na 100% vím, že kdybych byl tady někde v lese u nás, prostě v Česku, tak bych to jako nešel. Že bych prostě tam jako zbytečně neriskoval na tady téhle věci. Ale v té situaci, když jsem byl v tom Berlíně, já jsem si říkal, OK, musím natočit pohovorky v Berlíně. Tak jsem si prostě kvůli tomuhle řekl, že to prostě skočím. Tak jsem skočil, chytil to, naštěstí to vyšlo, ale bylo to fakt největší risk v mém životě. Pamatuju si, že, nebo největší risk možná ne, ale bylo to hodně velmi riskantní zážitek. Pamatuju si, že tam byla i moje mamka a vlastně se koukala na to, jak já tam lezu a jak tam jsem se zablokovaný jakoby na té části, protože jsem tam byl třeba, nevím, 3 minuty prostě. To je Katle v tom videu určitě. No a ona se tam rozbrečela a vlastně říkala, ať radši lezu dolů a tak, ať si to rozmyslím, což mě vlastně trošku znervoznilo na tom stromě. A potom jsem jí řekl, ať jde radši si sednout na lavičku prostě někde dál, ať se na mě nedívá, že pro mě bude nejlepší to jako udělat sám. Což
se usvědčilo, protože díky tomu jsem se mohl soustředit já na ten svůj pohyb a vyhodnotit si to za sebe. Ale zpětně bych se ještě 2krát osvědčil, že to je dobrý nápad a když tak to neriskoval prostě zbytečně, protože život je cennější než nějaký pole do horky, že jo. Víš jak. No a pamatuju si ještě jeden risk, tak to bylo, jsme lezli se Sumcem, asi znáte Davida Sumaru, trenér AD9. No a my jsme lezli u nás na takových velkých stromech a přelezali jsme z jednoho na druhý, na třetí, na čtvrtý, na pátý a tam z těch risků přišlo zrovna 3. Jeden risk byl, kdy jsme musel jako sklouznout po větvi z jednoho stromu na druhý. Další risk byl, když jsem někde balancoval nebo něco skákal a tak. Jo, vlastně přelezání ze stromu na strom. To bylo daleko, ten David to skočil do kedlípu a já jsem to se jako natáhl, chytil to, on mě tam jistil, ta větev byla úplně špatná prostě. Takže to byl jako brutální risk, ale vyšlo to. A jako, kdybych tam byl sám na 100%, nedolezu tam, ale jako bylo to velmi špatný. No a ještě poslední to bylo, když jsme se slidovali z toho stromu dolů, takže jsme to grábli a museli to sjet úplně dolů, jako bez jakéhokoliv jako helpu nebo větví a tak prostě jenom 5 metrů prostě slide jako po stromě. To bylo tež docela risk, ale to už bylo takový vědomější, protože jsem to držel těma rukama, ale vím, že jsem se bál, že mi ty ruce povolí a že to prostě neudržím, jakoby. Ale zvládl jsem to, takže nice. Takže pokračujeme dále v podcastu. Ne, teda, počkej. Bez střechy. Jo, takže jsme tady bez střechy a snad už nebude tak moc pršet, za chvíli už to zbalíme a možná se necháme nějaké myšlenky do příště ještě. Každopádně teďka zkusíme vyhodit co nejvíc, co nás ještě napadne k tomuhle tématu, protože si myslím, že ještě máme k tomu hodně co říct. Chtěl bych se dostat k tomu riskování, co ještě Ondra jakoby zažil. Takže za chvilku tě vyzvu, Ondro, abys řekl své největší jako riskování v tady tomuhle jakoby odvětví, vlezení na stromy. Já mám na to takovou asi pohled, že kdybych něco viděl jako risk, tak na tom se prostě neudělám. Že možná jsem něco zažil, nic se se mnou tak nezůstalo. Jakože bych si to opravdu pamatoval. Jako, když si takhle řeknu, tak si vzpomenu vždycky na Štěpána. Jakože to určitě jsem nějak riskoval, když jsme začínali se Štěpánem. Jo. Jsem dělal blbosti, které bych asi sám nedělal. A pak jsem se na ně zvykl a už jsem to nebral jako risk. Že to je jenom, že to pro mě bylo o tom, jak jsem si řekl, co je risk. A řekl jsem si, že už toto neberu jako risk. V tuhle chvíli. Takhle. OK. Takže jsem věděl, co dělám. Jako pamatuju si na můj pohled na Ondru a za mě to byl teda velký risk. A to bylo, když jsme lezli na jeden strom a dostávali jsme se dolů přes strašně tenký strom. To bylo, jo. A on se strašně ohnul a on to prostě slidenul normálně. A tam jsem měl fakt brutální strach potom jít po něm, ale vím, že kdyby to on nešel, tak to určitě, mě to ani nenapadne, to je tenhle způsob. Jo, tak ten byl, na to si vzpomínám, tak říkám si, a to jsem si opravdu říkal, že to mám prostě, to jsem měl prostě natrénovaný, věděl jsem, jak slidenout po stromě, už jsem lesl tak pár takových zajímavých věcí a bylo to pro mě asi ta nejlehčí část na tom stromě. Prostě jsem byl na to zvyklý. Jo. To je jedna z těch věcí, co jsem zvyklý prostě dělat a učil jsem nové věci Štěpána. Takže ty vlastně jsi vyrůstal v okolí lesa, který má hodně těchto vlastně stromů bez větví, že jo? By se dalo říct, jakoby. Dálo by se říct, ale úplně jsem na ně nelezl. Teďkom nedávno, dřívěji v celoživotním timeline jsem začal takový dráhy a viděl jsem to někde na YouTube, takový mladý stromečky, přeskakovat z jednoho na druhý, ohýbat je. A je to zábava. To bych mohl doporučit, ale je to hodně silný, protože tam nejsou větve vůbec žádný. Držíte se na rovné tyčce. To je asi tak.
Co tam je potom risk být v té výšce, když už ztrátíte hlavně tu energii, tu sílu. Takže to je spíš o tom, jako o vaší fyzické zdatnosti. Jinak vlastně obecně to lezení na stromy není až tak o té fyzické stránce, si myslím, ne. Ani ne, když máte totiž všude možně větve, za které se můžete chytnout, počilovat a nemusíte se nikam nespěcháte. Když se vydýcháte, zadýcháte, tak si sednete, prohlídnete si kde vlastně sedíte. Nový výhled. Yes, takže vlastně počkej, já jsem tu chtěl něco říct, a nevím. Takže když lezete na ty stromy, tak fyzička není asi ta nejdůležitější část. Podle toho, na jaké stromy jste. Pokud jste vysoko, tak je všechno těžší, ale když si dáte nízký, lehčí gól, tak nemusíte tolik řešit zbytek, všechno dohromady. Stačí, když budete možná je to ta horší možnost. Stačí, když budete umět víc věcí naraz hůř, než jednu věc naraz dobře. Třeba fyzička, opravdu skill, chození, balance a takové věci. Potřebujete vědět co nejvíc věcí naraz. Aspoň na trojku, nevím, jak to říct líp prostě. Jo, vlastně jakože hodně věcí, být vlastně takový všeumělec v těch pohybách, jakoby být obratný a mít trošku sílu. Od všeho něco, jo, to jako potřebuje. Nemusíte být extra silní, extra zruční, extra mobilní prostě a tak. A stačí mít jako dobrou koordinaci těla, bych spíš řekl. Jakože ovládat to své tělo, umět ovládat své tělo a pak to bude pěkně. To je asi ta nejdůležitější věc a pak to vymyslíte už na místě. Teďkom něco, na co bude Štěpán asi mít nejlepší odpověď, protože já to nedělám po přemýšlení potom. Když vylezete na ten strom, slezete, dostanete se tam, Štěpáne, přemýšlíš o tom nějak? Máš nějaké sebereflexy o lezení přímo? Se třeba díváš na videa a sleduješ, co jsi tam udělal, jak jsi to udělal, jestli bys to udělal jinak? Když slezu ten strom, tak mám takový pocit euforie. Aspoň na 5 vteřin, kdy vlastně jsem rád, že jsem na té zemi a už mnohdykrát jsem zažil takovou situaci, kdy prostě jsem skoro chtěl políbit tu zemi, že jsem jako přežil. Že se mi jako nic nestalo na tom stromě. Ale potom zpětně se vždycky jako podívám na ten strom a řeknu si, OK, další prostě seznam, další Pokémon jsem teďka zandal. Ale jako mám stromy hlavně kolem baráku, nebo stromy, na které vím, že se vrátím někdy, tak si hodně sebereflektuju, jako jak jsem to udělal. A třeba si říkám do příště, kterou cestou bych to chtěl zkusit. Což potom v dalším dni už zkusím vlastně tou jinou cestou. A třeba zjistím, že to je špatné, tak jdu zase zpátky tou předchozí. Ale hledám si někdy tu jinou cestu vlastně, no. Ty to máš taky? Nebo se jako nereflektuješ ten strom potom? Já jsem strašně random spontánní člověk a vymýšlím všechno na místě. Opravdu sebereflexy na stromy. Když se mě něco hodně nepovede, nebo se mě něco hodně povede, a spíš opravdu všechno radši vymýšlím na místě a nepřemýšlím o tom po nebo před. Nevím, to je moje mentalita prostě, celková hodně věcí. Já bych chtěl ještě se rozebrat poslední téma, asi, dneška. Můžeme to ještě vlastně rozebrat, když tak příště, pokud byste měli nějaké dotazy na tohle téma, tak milé rádi zodpovíme. Ale chtěl bych rozebrat poslední téma, které je mně hodně blízké k ohledu stromu. A to je, jaký k tomu mám nějaký duševní vibe, jakoby nějaká duševní stránka tady toho lezení. Proč vlastně já jako lezu na ty stromy, tak je to z toho pocitu jako být výš než někdo ostatní, jakoby. Takhle to byla vlastně původní myšlenka úplně celého mého lezení. Že jsem chtěl být na nějakém místě, kde mi je komfortně a kde mě nebudou ohrožovat žádní lidi, žádná zvířata, nic prostě. Kde budu jako sám, jenom já a budu se tam cítit jako bezpečně. A to je ta moje původní jako prvotní myšlenka. A potom jsem začal víc, tak dejme tomu, naslouchat těm stromům. Budu znít docela divně možná, ale je to tak. To pochopí, až začnou lézt na stromy častěji. Yes. Začal jsem mít vlastně
nějaký rituál na stromě, vlastně to si pamatuju, ok. Já jsem vždycky přišel, obejmul jsem ho, pak jsem ho vylezl, pak jsem ho slezl a poděkoval jsem mu vlastně, že jakoby mi umožnil ten výstup na ten strom, na něho jako. A tak jsem začal být víc blíž k těm stromům jako mentálně a myslím si, že to mám doteď. A vlastně i když třeba někdy zlomím tu větev, tak furt duševně mu dávám tu lítost, ale zároveň si říkám, že ten strom to jako přežije prostě, ale že jako mi pomůže jinak. Prostě se mu vždycky omluvím jako duševně. Ale vždycky, když jsem nahoře, tak cítím jenom vlastně ten vibe toho větru. Nejlepší je, když jsem úplně v tom stropu těch stromů, kde jde vidět prostě jenom ty vrcholky těch ostatních stromů a jenom cítíš ten lehký větřík, jak na tebe prostě dopadá. A pak přijde trošku větší větřík, začínáš se tak jako kymácet z toho stromu, ale ty víš prostě, že jsi na tom stromu a že se tam držíš pevně. Třeba, to už jsem někomu říkal a přijde mi to celkem husté, že vždycky, nebo mám mnohem větší strach z toho lézt po žebříku, než po stromu, jakoby. Když lezu na strom nějaký, co doma prostě třeba ošetřujem, nebo sundáváme hrušky nebo něco, tak když bych měl lézt po tom žebříku, tak mám třeba 10krát větší strach, než když bych měl lézt prostě čistě po těch větvích. Že jako já už mám tak nafílované ty stromy, že cítím prostě, nebo jako odhadnu tu větev, jak bude držet a tak, nebo to cítím po hned prvním jako zkoušení, tak v tom žebříku nemám vůbec žádnou jistotu a víc mám strach z toho vlastně, takže do budoucna bych mohl trénovat jako lézt po žebříku, kámo, abych neměl z toho strach. Jako. Abys byl lepší stromolezec, potrénuješ žebřík. Ne, tak jako žebřík je mnohem jako úplně jiná technika podle mě, takže a hlavně to stromolezení je tak široké spektrum. To mi přijde strašně super, že vlastně kdokoliv se dívá na to video, může lézt na strom, kámo, protože prostě tolik stromů tady je, jako na tom celém světě je tak moc stromů a z toho prostě minimálně 2% jsou jako lezitelné, takže kdokoliv si může najít nějaký úplně simple strom a vylézt do, že jo. Takže jako fakt tohle je podle mě pro všechny a přijde mi, že to je vlastně super na práci se strachem z výšek. Když někdo má strach z výšek, tak prostě vyleze na malinký strom a pak to zvyšuje. To taky mě říkal Štěpán, když jsem s ním začal jíst, že to část toho, proč to dělá, je, aby dokázal aspoň někoho inspiroval, aby tak si taky zalezl na strom. Tak doufám, že tento podcast pomůže vám. Taky mě baví takhle inspirovat lidi, ale Štěpán to má to jako silný gól pro sebe. Jo, tak jakože jako mám rád, když někomu najdu nějakou jinou cestu, která ho potom začne strašně bavit a zefektivní mu to jeho jako život. Jakože mu to zlepší prostě náladu nebo vnímání toho světa a to mi přijde strašně super. No a pokud máte prostě strach z těch výšek, tak je úplně super si najít klidně i prostě vyšší strom, ale vylézt si třeba jenom na 3. větev. A prostě vylezu na tu 3. větev a zkusím tam chvilku být, třeba se držet prostě toho kmene jako fakt pevně, chvilku tam být a potom zase lézt dolů. A třeba další den tam přijít a říct si prostě OK, vylezu o větev výš. A teď vylezu na tu 4. větev, chvilku tam zase jsem a pak zase slezu dolů. Kdyby to třeba nešlo, jít na tu 5. větev, že to mám strach z té větve, tak zůstanu zase na té 4. větvi. Ale když to budete dělat jako rituálně, že prostě třeba 3krát týdně prostě, nebo klidně každý den, nebo kdo je expert, tak prostě 2krát denně, ráno večer, tak prostě půjdete do toho lesa, vlezete si na tu 3. větev, vyčilujete se tam, tak určitě si myslím, že se dostanete aspoň o tu 1 větev výš. Jakože ta vaše hlava se na to zvykne a potom bude moct respektovat další větev, další ten level up. A takhle vlastně si můžete ztratit aspoň trošku nebo nějak pracovat s tím strachem z výšek. Ty jsi měl vlastně, Ondro, strach z výšek, když jsi byl malý, nebo ne?
Když jsem byl malý, tak jsem úplně jako nelezl na ty vysoké stromy. Asi jsem to nebral jako strach z výšek, ale byl to prostě, jsem nevěřil stromu a asi spíš zkušenostem svým. Ale přímo strach z výšek jsem neměl. Ale určitě jsem měl nějaký, ale nedokázal jsem dostat do té výšky, že bych ho začal cítit. Jo. Že moje skilly nedovolovaly se dostat ke strachu. A teďkom jak lezu výš, tak ho určitě posouvám tenhle limit. Je to tak. Jako já jsem taky neměl vlastně strach z výšek, spíš z té situace na tom stromu, ale měl tam vlastně jako a i teďka tam má roli ta výška, jo. Jakože když prostě ta situace je dole, tak si řeknu OK, ale když to je nahoře, tak to je mnohem větší jako strach. Vždycky se vypořádám s tím strachem tak, že vím, že se držím tou rukou a vím, že jsem schopný se udržet i na jedné větvi jednou rukou prostě. A to vždycky se dostanu do nějakého safe place a tam klidně prostě vydržím i, nevím, 5 minut prostě úplně v klidu. Tak to mi asi odbourá ten strach. Nebo ten strach je strašně super v tom, že vám ukáže riziko. Vám najde prostě ten bod, nebo ten strach dokáže vás jako rozhodit a navnadit na myšlenku hledat ta řešení, jakoby. A což hodně lidí třeba nemá, že někteří prostě stuhnou a řeknou si, ty vole, zavolejte hasiče, prostě jsem na stromě, nedokážu se dostat dolů. Ale právě naopak spíš by to mělo být se jako zajistit v nějaké pozici a teď hledat ta řešení, jakoby. A nebo taky respektovat ten strach, že jako, protože každý člověk může mít strach, že jo, ale spíš jako se snažit vždycky hledat to řešení, no. Jako z té situace se vyváznout nějak jako bezpečně v klidu, safe cestou. Většinou, když budete lézt dolů z nějakého stromu a budete se dostat k nějakému místu, který už bylo těžký na začátku, tam budete hodně používat to řešení. Tam si zastavte se, sedněte si na tu větev, posuňte se ke stromu, rozhlédněte se, počkejte si tam, jak říkal Štěpán, vychillovat 5 minutek, klidně využijte výhled a takhle, když si dáte pauzu, tak máte jistotu, že jste našli nejlepší řešení pro tuto chvíli. Tlezení z téhle větve. Projíždí autobus, kolikátej? 3. Oh, nice. Autobus tady, OK. Chtěl jsem ještě vlastně se tě zeptat, jestli máš nějaký proces nahoře, jakože, nebo jestli, jak jsem říkal já, co se ti nejvíc líbí, když jsi nahoře toho stromu, jestli jako vnímáš něco víc, nebo co je prostě pro tebe takový jako pocit, co ti přijde do té hlavy, jako je to spíš jako mám strach z toho stromu, nebo z té výšky prostě už radši půjdu dolů, nebo to je jakože tak teďka ještě musím jít dolů, už se mi nechce prostě, anebo to je jakože něco jako dívám se, tam hledám něco. Mám to tak zajímavě. Když vlezu nahoru, tak většinou mám strach nejvíc z toho, že mě neudrží nějaká větev. A říkám si, asi měl bych už radši slíst z těch tenkých větví a dostat se na nějakou tlustější část. A to je asi takový můj největší strach přelezení. Ale vždycky tam jsou, rozlížím se na výhled, většinou jak hledám nejlepší cestu, tak si hledám i nějaký výhled, na který se dá dostat z tlusté větve. Ale když už jsou opravdu nahoře v těch tenkých větvích, tak tam jsou opravdu minimálně času a říkám si, už abych se začal posouvat směrem dolů. Nebojím se toho slízání dolů, ale většinou to je asi nejtěžší část. Když je těžší strom, tak je to nejtěžší část, ale když je lehký strom, tak samozřejmě v pořádku. Možná si necháme jedno téma na příště, na další podcast na stromě. A to bude téma, která si můžeš vlastně víc rozebrat potom v hlavě doma, Ondro. Jako, jakou máš ty víru, jakou mám já víru, prostě v co jako věříme my. Prostě to by mě hodně zajímalo, protože my děláme strašně velké šílenosti. Dostáváme se do hranic svých schopností občas, nebo docela to i vyhledáváme, bych vlastně mohl říct, protože koukejte, kde my jsme teďka. A tak by mě potom zajímalo, jaká je ta naše víra. Tak na to se můžete těšit třeba do příště. A teďka bych to asi nějak ukončoval pomaličku.
a i vzhledem k tomu, jaký máme čas. A jenom mě napadlo ještě, jak jsi vnímal 24 hodin nad stromě challenge? Ze začátku jsem si říkal, že to bude strašně dlouhý, ale když jsem večer si připravil hamaku, byl jsem si tam, celou noc jsem se nevyspal. No. Ale ráno jsem si vylezl nahoru, natáhli jsme tam hromadu lana prostě na ten strom, na les, aby nám to pomohlo. A stejně jsme nahoře ani pořádně nebyli tak často. Ale potom, jak jsme se asi natáhli lano, to vzalo hodně času, už to šlo rychle. Nelezli jsme vůbec nahoru, na ten strom lezli párkrát, ale vždycky jsme chillovali, seděli, bavili se. A to bylo asi nejlepší část. A dostal ses do nějakého, nebo napadaly tě nějaké myšlenky v rámci toho stromu, jako navázal si k němu nějaký vztah, nebo spíš jako si dával survival mod? Pamatuju si na stromy, jak beru to jako věc, je to živá bytost, ale neberu to úplně takhle, že bych k tomu měl nějaký obrovský vztah. I když tam jako jsou... V té challenge bylo, že? V té challenge jsem si říkal, jsem soustředil na tu challenge přímo, že se nesmí dotknout země, tak jsem se spíš bál v rámci možnosti té země. Yeah. A používal jsem stroma, tak jsem se na něho nesoustředil. Jenom to byla pro mě teďkom místo, kde jsem bydlel. A spíš jsem se, když nevím, co dělat, tak něco stavím, tak jsem stavil. A jako jsem vymýšlel, jak si tam postavit všechny takové blbosti. Párkrát jsem riskoval na těch přes lana, co jsme tam dělali. Měl jsem zábavu. Bavil jsem se tam a... Tak vlastně já si pamatuju, že zrovna v té challenge jsem si k tomu stromu až tak nevybudoval žádný kontakt nebo vztah. Jsem spíš jako se snažil se zabavovat. Přesně jak jsi říkal ty, jakože hledat nějakou challenge, co bych mohl zkoušet, místo toho, abych tam někde seděl prostě. A nebo jsem chilloval jenom a díval jsem se na větve. Ale jako vyloženě k tomu stromu jsem nenavázal takový vztah, jako mám třeba normálně, podle mě. Protože pro mě ty stromy jsou také místo, kde se můžeš svěřit a oni tě vyslechnou a nikomu to neřeknou. A prostě ty stromy se to jako uchovají pro sebe a ten les je jakoby nějaký můj ráj prostě, jako to přijde, jakože třeba tam u mě ten můj les, tak to tam beru prostě jakože, když jsem na tom stromě, jsem prostě v těch korunách tam, tak mi přijde, jako kdyby mě začlenili do toho kolektivu toho lesa, jakoby. A to mi přijde strašně super, jako pocit, že jsem začleněný v tom lese, který je pořád vlastně jako nějakou tou vzpomínkou na tu minulost, protože mi přijde, že teďka všechno jak se zabydluje, všude už ta příroda jako mizí a spíš tady jsou jako paneláky, budovy, cesty, auta a všechno, tak takovéhle místo je celkem rare pro mě, jako nějaký les, kde je vlastně volnost, kde je místo na to mít klid, kde tam prostě zvířata si můžou kdykoliv random pohybovat, tak to je pro mě hodně rare místo a moc rád jsem jako součástí toho a myslím si, že zrovna v téhle situaci se dokážu co nejvíc přiblížit do téhle jako do téhle sféry prostě té přírody. Že když jsem někde ve škole prostě a bavíme se o přírodě, tak přijde, jako kdybych byl strašně vzdálený k té prostě přírodě, jakoby. Taky mám takové své stromy na různý, když jsem si potřeboval odpočinout, zmizet trošku a nechtěl jsem být s nikým, tak jsem taky našel, postavil jsem takový opravdu malý domeček a je to příjemný takhle. Ale ten jsem měl takový, tak mám takový vztahy ke stromům na vyčilování. Takovým chillováním bychom to asi ukončili. Já vám moc děkuju, že jste sledovali tohle video a rozhodně budeme rádi, když napíšete nějaký komentář k tady tomu, jestli se vám líbí tenhle formát podcastu. Pokud byste měli nějaký nápad, co bychom mohli jako řešit, co by vás napadlo k tady tomuhle tématu a chtěli byste se zeptat, tak moc rád vám na to odpovím nebo natočím další podcast. Jako. Budu za to moc rád. Děkuju moc. Klidně můžete napsat, koho bychom tady měli vzít sebou na podcast na stromě. Aby to bylo zábavné. Yes. A necháme to zatím tak a můžete napsat do komentářů, koho máme vzít. Já moc děkuju, že jste se dodívali až sem. Mějte krásný den. Pokud by vás napadlo lézt na stromy, tak
strašně moc doporučuji. Nemusíte ani lézt na ten strom, ale zajít si do té přírody, trošku vyprázdnit svou hlavu a užívejte života. Vidíme se u dalšího podcastu nebo videa a čau. Hezký den. Tak čus. Danec.